Extraction is inbound. Approaching your position. Move to the safe zone. I'll see to it. Affirmative. On me. Já nám koupím pláty, jo? Ty jsi to koupil, ten drop? Ne, ten drop ne. Tak mi dej peníze, nebo? Proč to nemůžu vzít, jo? Ještě potřebuji 500. Tome, dej mi love. Já střílej po nás. Vidím. Je nakouřený hodně. Odkaď. Tady autobus. Autobus. Já mám lagy jak prasa zase. Já taky, já tady taky. Pojďte mě, no, pojďte mě. Zavři dveře. Jdem na strechu. Já jim tam pošlu airstrike, ale nevím kde jsou. Jsou lagy jak prasa zase. Ježiš. Tome. Já potřebuji ty peníze. Oni jsou tu blízko nás. Co je tamhle? Tady je. Jede jim tam ten, jede jim tam. Čekajte, ještě já musím míny. Dám rysu. Ale jdeme pryč, jdeme pryč, jdeme pryč. Tome. No. Dej mi ty peníze, prosím tě, já koupím ten loot.
Jak to, že má staré lidi, ty vole. No, nech je tady víc. Pojďte si pro to. Já jsem dole. Dole a hore. Zvedá tě někdo? No, jdem dole po schodoch. Pojď tobě. On mi ukazuje náboje. Ty jsi na druhý schodek. Ježiši, jdu pro něho. Já taky. Dáma. To byla těsnotka, ty vole. Kluci, máte tady pláty, jo? Máte na 40. UAVčko koupit, ale tam máme taky. Nemám už peníze. Hej, co tam svieti? Ale bolo čo. Tady je týpek. Behol dovnútra. Nejaké to čistý, ale tam dronem, víš. Jenom jeden je tady v tom baráku. Ide na strechu. Asi, či? Nevím, je v baráku. Jak vám směrem? Je dole. Je dole, ale. Já jsem ho dal dole, no. Nikdo jiný tam není, ale ho zabij zóna. Zdražej sám. Mám termálnu odpíknu. Vidím. Už tě nebude nikdo po nic posílat. Co to bylo? Jdeme zónu. Je tu ještě loot? No, aby se nezastavili. Tak. Je drop, protože je to. Jde zóna. Tak to drop byl. Má dole brnenie. Jo, dáme. Tam byla víc, jo. Ježiš, je tu viac. Ježiš, je
No, vidíš ho. Jde doleva, jde za tím minárkou ve prostřed, jde zase zprava. Jde za středem. Máš ho zádech, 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 zádech. Je dole. Čo by ja idem do zóny, dobre? Mŕtvej. Chce ho kúpiť. Už naň ho máme. Musí byť nejak. Hola, ďakujem. Máš pláty potom hneď pri tom. Jsi to hodil do zóny? Hodil úplně ty vole prdeli. Že mi to nehodilo na vás. Jsem píči. Je to zvědnem někde. Jo. Někdo tu je? Ježiš, to je čo? Ja som dostal zase lagy, ty vole, a normálne potom nie. A to nechápem. No, strašné lagy, ja to nechápem, ty vole. Čo by zóna ťa zaujíma? Na streche. Pekne. To je tvoj, to je šabík. Nie. Ja viem, ja viem. To musíme kúpiť, jo. A jo, Jerry, dej mne peníze,
Nebo pojď, já ti dám peníze a jdeme koupit Toma. Na. Loví, jo. Aha, máte bude 3000 no, bounty. Na mě? Jo. Na Jerryho. Vytiahni to, som spukis. Hero jede. Ježišmarja. Pal jsem rakety mi ty. Píči. Je v korbe. No přijelo ještě jedno. Dobře. Nějaký granát, když si máš. To je jiný tým. Nevidím tam dovnitř. Granáty. Tady nahoru si vyskočil, no. Můžeš nám střílit s tím útínkem. Má dead silence, hejzl. Je pod těbou. Jo. Je. Čo hledáš? Jde ti zóna, jo, bacha. Třeba rozhraní. Můžeš tě mě kupit. Máš prachy na to. Jo. Jak je to možné? Tam mám jít, ale tam byl bezpečný. Tam kam jsem ti označil, tam máš loot. To jo, ale tady budou utíct. Tady u tebe jakoby. Jo, tenhle loot. To potřebuji, ne? Ty vole, kdo tě dostal? No, tak ty vole. Já nevím. Jsem přestával mu přímo na držkole. Kde jsou? Jo. Takže tady jsou. Zvrtek si lehá. Byl tam sám, mám. Tam byl tam, ale proti. Jo. Tak, tak, tady jsme. Tam. Dobře. Dobrá věc, ten hercenzor. Můžu jít zóna. Devět lidí už na 16. You've got gas moving in.
Máš dobré místečko. Bacha, pravá, ještě pravá. Tam. Je to skvělé zrovna takhle na tom. Žijí zóna za 40 minut. Pojď. Bež dole tady, no. Se rozděl. Ty jsi s tím dobře věl. No, na hangáři, on byl musí dělat. Staneš tady, jo, ty. Měr tam. Zůstaň tady v tom Bčku, za těmi betonama. Jsem jeden asi. Ty piče. Pěkně. První výhra. Literální konec.